Také my jsme vystavovali v Paříži. Kromě jiného i Turbolet L410, který vyrábí podnik Let Kunovice. Toto malé dopravní letadlo se dvěma turbovrtulovými motory může unést až 19 cestujících nebo sloužit jako takzvané konferenční letadlo či jako nosič raněných a podobně. O náš Turbolet je už ve světě velký zájem, protože může přistávat i na malých letištích a plnit rozmanité služby vyplňující mezery v letecké dopravě. Vedle mnoha vojenských letadel, mezi kterými byl i největší americký transportér Galaxie, byla v Le Bourget zastoupena i kategorie civilní dopravy. Šlágrem výstavy se stal sovětský nadzvukový Tu-144, který předčil očekávání a tak je dnes zcela jisté, že to bude první nadzvukové letadlo, které se objeví na běžných dopravních linkách.